dobrá okolná předměrová plocha. Tak takhle velké prvenství dětské skýdobytky jedno. Tak ta ledová plocha, co vidíte v zimním stadionu, ta vznikla právě zhruba před 50 lety na tom místě, co je dnes zimní stadion. Teprve dodatečně v roce 99 se kolem toho stavěla střecha a v roce 2005 ta tribuna, tak vlastně do té proby, jak to dneska známe, to bylo uvedeno v roce 2005. Já jsem dlouhou dobu sledoval stížnosti lidí na to, že málo veřejného bruslení, že není v Chrudimi kde si jít zabruslit. Zvažovaly se různé alternativy od třeba plastové ledové plochy nebo o udělání nějakého malého kůžiště třeba u základní školy doktora Malíka. To jsme všechno vyhodnotili jako neúplně efektivní. No a nakonec jsme se rozhodli postavit tuto ledovou plochu, která je za mnou. Je to trošku nostalgie, vrácení do mých let, kdy na takové ledové ploše jsem se učil bruslit, ale troufám si tvrdit, že pro bruslení veřejnosti by měla být dostatečná, k tomu je totiž primárně ručená. Aby každý Chrudimák si se mohl jít zabruslit, ta provozní doba je celkem, si myslím, obsáhlá, takže už si nikdo nemůže říct, hele, Chrudimi není kam bruslit, protože máme tuhle krásnou ledovou plochu. No tak my jsme v podstatě venkovní kluziště chtěli vybudovat z toho důvodu, aby veřejnost měla dostatek prostoru na bruslení. To se nám tedy jaksi podařilo. Jsme za to rádi, že jsme se v podstatě jako domluvili na spolupráci s městem a že to město spolufinancovalo. No a věřím, že ta venkovní plocha bude mít uplatnění pro chrudimskou veřejnost, co se týče veřejného bruslení. Veřejné bruslení bude každý den od rána až do večera. Mezi jednotlivýma sekcema, to znamená hodinu a půl dlouhým bruslením, bude úprava ledu, tak aby led byl pořád na dobré úrovni a bude následovat další blok. Takže ve všední dny to budou tři bloky veřejného bruslení a o víkendu až pět bloků veřejného bruslení. Přesné časy samozřejmě jsou zveřejněny na stránkách, budou na sociálních sítích a samozřejmě i přímo v prostorách venkovního kluziště. Ceník znáte nebo musíme vzít? Ceník je stejný, v podstatě cena bude stejná jako na veřejném bruslení na velké hale, to znamená 50 korun mám pocit za jednotku až dospělí a 40 korun děti. No tak zahájili jsme dnes, to znamená sobotu 16. prosince, nemáme s provozem žádné zkušenosti, ale víme, že zkrátka tak, jak bude přibývat teplota venkovní, tak budeme muset uvažovat o uzavření kluziště, ale věřím, že budeme schopni tu venkovní plochu udržet v provozu minimálně do konce února.